Těch derby jsme tady odehráli spoustu, různé výsledky, kromě samozřejmě výhry jako v Liberci, která ještě Jablonskému klubu chybí. Myslím si, že žádný soupeř tady lehce vyhrávat nebude, prostě tady to je náš stadion, naše pevnost, kterou nedáme zadarmo. Mně nic netrvá věčně a já jsem přesvědčený o tom, že nastává v tom okamžiku doba na to, aby Jablonec tu šňůru těch nepříznivých výsledků jak si přetrhnul. Třeba zrovna tímto zápasem se to může všechno zlomit, že to kluky nastartuje a začne se zase vyhrávat. Derby z 27. února 2011 bylo příběhem jednoho muže. Jablonecký David Lafata otevřel skóre už v první minutě. Do konce zápasu pak zaznamenal ještě další dvě branky a měl tak největší zásluhu na drtivé výhře domácích 3-0. Ta je dosud nejlepším výsledkem Jablonce v podještěckém derby. Já jsem byl ještě vlastně Liberec sledovat, mě trenér Komňacký poslal to poslední přípravní utkání, já na to nikdy nezapomenu, a oni hráli v Nymburce generálku a moc se mi líbili. Myslím, že jsem, ne že vystrašil, to bych trenéra určitě nevystrašil, ale že jsem přišel spíš takovými informacemi, že Liberec po té zimě vypadá velice dobře a měli jsme z nich obavu. Samotné utkání to nepotvrdilo, i když musím říct, že v těchto utkáních jsou rozhodující vstupy a nám se ten vstup opravdu mimořádně vydařil a pak už to pro ten Liberec bylo složitý. To byl první zápas po zimní přípravě a na to si vzpomenu velmi dobře, protože tam jsme byli úplně zavařený po zimní přípravě, to nás trenér Rada trošičku zavařil při tréninkách, tak jsme se z toho trošičku ještě dostávali. Liberec měl v přípravě velmi dobré výsledky, měli tam toho Nezma, Steinera nově. Prostě z toho mužstva tenkrát šel trošičku strach nebo respekt. My jsme se samozřejmě připravovali, že prostě do toho zápasu musíme vletět, jak se říká, po hlavě, že musíme začít na tvrdo, prostě důrazně, agresivně, že prostě musíme ty, řekněme, technické hráče Liberce překonat právě tou agresí. Tenkrát ten průběh hned v první minutě dával David Lafata první gól a pak nějak 2-0 a já nevím, ten třetí kdy padnul, ale může to nebylo nic příjemného. To bylo ještě poměrně zima. Myslím si, že atmosféra tady v těch derbích byla vždycky perfektní. A vlastně dá se říct, že ten Liberec jsme smáhli, takže 3-0 navíc jsem dal ty tři goly, takže tady to derby si pamatuju hodně. Já vůbec fakt si nespomínám, jak mi ho dal. Možná, že to bylo nějaký ve skluzu tam nebo něco, nevím. Ale dal 3, no, tak ukázal svoji sílu opět a potvrzuje to do dneška, takže teď je dobře jenom pro mě, že jsem s ním a čaftu. Na všechna ta taktika a ty pokyny, to všechno bere skoro za své v tom okamžiku. A nám se samozřejmě ten zápas vydařil v tom smyslu, že my jsme mohli i v tom domácím prostředí hrát víceméně na protiútoky a ty se nám, řekněme, tehdy dařily. A proto se zrodilo takové to, řekl bych, vysoké vítězství, i když ten zápas úplně tak nějak jednoznačně nebyl, tak ten výsledek jednoznačný byl. A myslím si, že pro nás to bylo velice důležité, to takové odrazení se do té sezony, nebo do té druhé poloviny té sezony, na jejímž konci teda bylo to myslím, druhé místo a postup do Evropské ligy. Prostě jsme tam jednoznačně prohráli a šli jsme jako s práskáním psí odtama.